Já vám přeju požehnaný večer, Bůh vám všem moc samožehnej. Vítám vás při pravidelném sledování, živá vysílání, každý den pastor svatého Jovrková. Chtěla bych se dneska s vámi sdílet z Božího slova a dnes to bude na téma žádný nedostatek, žádná nouze. Je hodně důležité, aby jsme věděli, že prostě Ježíš Kristus už za všechno zaplatil. Dějí se různé věci vlastně poslední dobou a jedna z nich je, že prostě na určitých částech světa dochází prostě k tomu, kdy lidé nemají co jíst a tak, jak mě zjevuje Duch Svatý, tak přichází období, kdy opravdu bude i rozšířen hladomor, takže je potřeba vědět a být připravení prostě jak postupovat. A taky, abyste věděli, že prostě v Ježíši Kristu všechno máte. Ještě jednou já vás co nejsrdečněji vítám při pravidelném sledování živá vysílání každý den pastor svatého Jovrková. Vítám vás na YouTube, vítám vás i na Facebooku. Buďte požehnáni z Božího slova. Já se budu teďka na začátek za vás modlit. Vy, co mě sledujete poprvé, já jsem pastor křesťanského společenství Oheň probuzení. A sdílím se prostě každý den, tedy skoro každý den, teď vlastně každý den z Božího slova na určité téma. Chválím a uctívám Pána a modlím se za vás, za vaše potřeby, tak jak mě vede Duch Svatý. A Bůh prostřednictvím těchto vysílání jedná. Takže otevřete svoje srdce, soustřeďte se na Boha. Otče, ve jménu Ježíše, já ti děkuju za každou, který sleduje a bude sledovat. Ve jménu Ježíše Krista zastavuju všechny plány toho zlo v autoritě jména Ježíš. Já se modlím, Otče, ve jménu Ježíš, aby si nás očistil svou svatou krví od každého hříchu. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíš, že žádný život nezůstane stejným. Modlím se, Pane, ve jménu Ježíše Krista, a zastavuju všechny plány toho zlého, který by chtěl dneska narušit toto vysílání. Dávám toto vysílání i sebe, i každého, který sleduje a bude sledovat pod ochranu svaté krve. Modlím se, Otče, ve jménu Ježíš, aby si dneska tady činil zázraky, divy a znamení. Prosím tě, Bože, ve jménu Ježíš, dopustili se někdo hříchu, aby si ho očistil svou svatou krví. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš, aby si dneska tady lidi uzdravoval, osvobozoval, dával naději. Já ti děkuju, Otče, ve jménu Ježíš, že žádný život nezůstane stejný. Haleluja. Vyhlašuju, Pane, vítězství v každé oblasti pro každého. A prosím tě, Pane, ve jménu Ježíše Krista, aby dneska si každého z nás uschopnil, aby jsme mohli dneska přijmout to slovo, který dneska pro nás máš. Děkuji ti za to, Bože, že dneska lidé s radostí přijmou slovo a přinese to změnu do jejich životu. Haleluja. Uvolňuji Boží moc na toto vysílání ve jménu Ježíše Krista. Já uvolňuji uzdravující moc ve jménu Ježíše Krista. A já uvolňuji, haleluja, Boží moc, Boží pomazání ve jménu Ježíše Krista a oheň Boží, ať spočíne na toto vysílání ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. Haleluja, haleluja. Amen. Takže pojďme teďka Boha chválit, pojďme ho uctívat, pojďme mu zdat chválu a čest, protože on je hoden naší chvály a uctívání. Amen. Haleluja. Ježíš je Pán. Přítomností svou láska vám sílu dává zvětlící světlá. Rozvětlil svou tvář, vnitřní troma, můžeš se mě svého, svého, budu tě uctívat, svá, ty.
worship you. Chválit a uctívat. Holy, holy, holy. Ty jsi svatý, Pane. Ty jsi svatý, Ježíš. Nikdo není jako ty, Bránku Boží, který jsi sejmul hřích světa. Uctíváme tě a velebím tě. Pane, já se modlím za každého, který sleduje a muž jednám. Jmeně Ježíš, ať Boží sláva na vás počine právě teď, jmeně Ježíš. Ježíš, I worship you. Holy. Já tě chválím, Pane, já tě uctívám. Já tě tady vítám, můj drahý Ježíši. Jednej tady, Duchu svatý, převezmi kontrolu, Duchu svatý. Vaň si tady, Duchu svatý. Vaň, Duchu svatý, haleluja. Převezmi kontrolu nad mojí mysli, nad mojí duší, duchem i tělem. Naplň moje ústa svým slovem, haleluja. Děkuji ti za to, Pane. O, sláva, sláva, svatý, svatý, svatý. Hospodin zástupů, země je plná tvé slávy. Haleluja, děkujeme ti, Pane. Amen. Budeme dál chválit a uctívat. Haleluja, haleluja. Protože my jsme byli stvořeni k tomu, aby jsme Boha chválili a uctívali. Haleluja, moje oblíbená, ty jsi moje síla, Bože. Haleluja, Pane, děkuji ti. Tu samý rizom. Tu samý rizom, haleluja, tu samý rizom. Devla, amen, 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 tu samý rizom, haleluja, tu samý rizom. Tu samý rizom, jde vlád, amen, amen, amen. Tu samý rizom, haleluja, tu samý rizom, tu samý rizom. Devla, amen, amen, amen. Tu samý rizom, a všichni, ty jsi moje síla. Tu samý rizom,
tu samý rizo, deva. Amen, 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 amen. Baranas, tio svetuna, mi rodel, ona sam, devla, amen, jas, amen, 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 baranas, tio svetuna, mi rodel, ona sanu, devla, amen, jas. Tu sami rizom, tu sami rizom, ty si moje síla, tu sami rizom, devla. Amen, amen, amen. Tu sami rizom. Aleluja. Tu sami rizom. Tu sami rizom. Deva. Amen, amen, amen. Tu sami rizom, víc Duchu Svatý, aleluja. Tu sami rizom, tu sami rizom, deva. Amen, baranas. Tio svetona, mi rodel, ona sanu, devla, amen, jas. Aleluja, oh, amen, baranas, tio svetona, mi rodel, ona sanu, devla, amen, jas. Amen, haleluja, sláva tobě, Pane. Urradia basam, bradia, rudia, braba, brady. Ať to oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého, oheň Ducha Svatého na vás, ve jménu Ježíši, haleluja. Radost je naše síla. Amen. Ďábel je pod našima nohama. Ježíš už zvítězil. On je pán pánů a král králů. Amen. Haleluja. My ho budeme chválit a uctívat, protože on je hoden naší chvály a uctívání. Beránek Boží. Haleluja. Haleluja. Budeme dál chválit a uctívat. Milujeme našeho pána. Amen. Milujeme. Nevidíme, amen. Věříme v jej a já sám nevýslovnou radostí plné slávy. Já ho vidím taky, to nebe, Danuško. Zacházíme s cílem víry své. Ale já nebe jsem viděla otevřené a schody po stranách úplně rudá barva jako rudé nebe. Takové duhové barvy. Amen. Děkuji ti, pane, že jsi tady. Je tady otevřené nebe. A nás do světa svého. Skrze něj mám přístup do bran nebeský. Jsme koupeni krví beránka na místě svané Golgota. Otroky říchu nemusíme dále být. Na kříži svůj život a rekonal, třetího dne však smrtvý
svazuju zlořečenství, zlý jazyky, ve jménu Ježíš Kristus. Haleluja! Zavírám ty ústa v jméně Ježíš. Svazuju ducha pomluvy, kritiky, vykazu ven ve jménu Ježíš. Zavírám ústa všem démonům ve jménu Ježíš. Já sám nevýslovnou radostí plné slávy vycházíme v cíli víry své. Zlatem a stříbrem on nezaplatil pomíjivý nás nekoupil, povolal nás do světla svého, skrze něj máme přístup do bran nebeských. Jsme koupení krví beránka na místě svané Golgota, otroky hříchu a nemusíme dál být. Na kříže svůj život dokonal, třetího dne však z mrtvých vstal. Otroky hříchu nemusíme dál být. Koupení krví beránka na místě zvané Golgota, otroky hříchu nemusíme dál být. Na kříži svůj život dokonal, třetího dne však z mrtvých stal. Otroky hříchu nemusíme dál být. Děkuji ti, Duchu svatý, za tvůj přítomnost, moje lásko nejdražší. Haleluja, děkuji ti, Pane. Amen. Haleluja. Budeme dál chválit a uctívat našeho Pána. Amen. On je hoden, beránek Boží, děkujeme ti, Pane. Haleluja. O, sláva, Duchu svatý, sestup na nás. Duchu svatý, sestup na nás. Žádná zbraň učiněná proti tobě se nezdaří a každý asi, který by postával na soudu proti tobě, bude potupen. Ve jménu Ježíš Kristus. Naše touhy přemáhá. Pane, já uvolňuji tady, Bože, tvoje jednání. Haleluja, děkuji ti za tvoji atmosféru nebe, Pane. Haleluja. Duchu svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá naše touhy přemáhá. Haleluja, sláva. Zůry přichází, síla našeho Pána. Amen, haleluja, Duch svatý. Haleluja, vykazuj ten symptom rýmy, říkám, odejdi na pusté místo ve jménu Ježíš a už se nevrací. Moc Ducha svatého. Já svazuju každou nečistou myšlenku v mysli lidí a posílám na pusté místo. Odejdi a už se nevrací, jméně Ježíš. Vychází síla našeho Pána, haleluja. Ty cítíš jeho velkou moc, amen, haleluja. Jak se tě dotýká, on se tě dotýká, můj Pán, haleluja. Duchu svatý, sestup na nás. Žádná zbraň učiněná proti nám se nezdaří. A každý jazyk, který povstává na soudu proti nám, bude potupen. Nebo síla tvá, Duchu svatý, maň si tady, Duchu svatý, krev Ježíše Krista. Haleluja, haleluja, amen. Duchu svatý, sestup na nás. Převez mi kontrolu nad mým hlasem, Duchu svatý. Duchu svatý, sestup mezi nás, neboť síla tvá. Amen, aleluja.
naše touhy přemáhá. Zůry přichází, amen, aleluja. Síla našeho Pána, aleluja. Ty cítíš jeho velkou moc, amen, aleluja. Jak se tě dotýká, on se tě dotýká, aleluja, aleluja. Z jury přichází síla našeho Pána, aleluja. Ty cítíš jeho velkou moc, amen, aleluja, děkuji ti, Duchu svatý. Jak se tě dotýká, on se tě dotýká, on se nás dotýká, aleluja, sláva jemu na věky. Zůry přichází, oheň Ducha svatého na vás, Duchu svatý, pokoj Boží do tvé mysli, aleluja, říkám, že máš Kristovu mysl, aleluja. Jeho velkou moc, amen, děkujeme ti, Duchu svatý. Převez mi kontrolu nade mnou, převez mi kontrolu nad každým, který sleduje. Převez mi kontrolu nad mojí myslí, nad mou duší, duchem i tělem. Haleluja, haleluja. Ty přichází síla našeho Pána. Ona přichází, ta síla už je tady. To je Duch Boží. Našeho Pánu mocí. Ve jménu Ježíše Krista, oheň Boží na vás, ať se vás dotkne na YouTube. Haleluja. Ježíše Pán. Tak budeme dál chválit a uctívat. Mezi tím, co chválím a uctívám, můžete jí psát žádosti o modlitby. Já se pak budu modlit, jak Duch svatý bude chtít. Já mám to tobě skrýt, ty sám naplníš, mou sílu v tebe mám. A kdykoliv se svírá strach, v tebe věřím dál. V tobě skrýš, ty sám jí naplníš, svou víru v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. V tebe věřím dál. No ty můžeš říct, sílu mám. V tebe mám, aleluja, aleluja. V tobě skrýš, ty sám jí naplníš, svou sílu v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, v tebe věřím dál. V tebe věřím dál. Slabý může žít, sílu má. A v tobě mám, aleluja, aleluja, aleluja.
tobě skrýt. Ty sám jí naplníš svou sílu a v tebe mám. A kdykoliv mě svírá strach, tebe věřím dám. A v tebe věřím dám. A v tobě sílu mám. Silný jsem, sílu mám, aleluja, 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 sílu mám, a v tobě mám, aleluja, aleluja, aleluja. O Ježíši nádech. Sílu mám a v tebe mám, aleluja, láska má. O nádherný Ježíši, děkuji ti za tvoji přítomnost, moje lásko nejdražší. Aleluja, nikdo není jako ty, Beránku Boží, který jsi sejmu v řích světa. Uctívám tě, velebím tě, Pane. Aleluja, protože jenom ty jsi hoden naší chvály a uctívání, Beránku Boží. Aleluja, lásko moje nejdražší. Aleluja, buď oslaven můj králi, buď oslaven můj spasiteli na věky věku. Aleluja, klaním se ti, Ježíši. Prosím tě, Pane, ve jménu Ježíš za každého, který sleduje, Pane, aby se dotkl svou mocí a silou, Pane. Haleluja, Duchu Svatý, vzácný Duchu Svatý, vaň si tady, Duchu Svatý. Haleluja. O Ježíši můj nádherný. Ty jsi můj Bůh, můj lékař, ty slovem svým se jen nemocí má sněm. Ty jsi můj Bůh, můj lékař. Ty slovem svým se jen nemocí má sněm. Ty jsi můj Bůh, můj lékař. Amen. Ty jsi můj Bůh, ty jsi můj lékař, ty jsi můj spasitel, ty jsi můj vykupitel. Haleluja. Amen. Budeme dál chválit a uctívat. Haleluja. Haleluja. Já cítím, jak přichází. Ty přicházíš. Já cítím, jak přicházíš. Ty přicházíš. Já cítím, jak přicházíš, ty přicházíš. Já cítím, jak přichází, on přichází. Já cítím, že jsi tady, Ježíši nádherný.
schází. Já vidím, jak přichází, on přichází. Já vidím, že jsi tam ty, Ježíši národy. Já slyším, jak přichází, on přichází. Já slyším, jak přichází, on přichází. Já tě slyším, že jsi tam ty, můj Ježíš je nádherný. Já vidím tví anděle, jsou tady s námi. Já je vnímám, že jsou tady tví anděle. Já to vnímám, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já vím, že jsi tady, jen se dotýkej Ježíši můj. Já vidím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já cítím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já vidím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já cítím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já to cítím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Já to vidím, jak přichází, ty přicházíš. Já to cítím, že jsi tady, můj Ježíš je nádherný. Aleluja. Aleluja, budeme dál chválit a uctívat. Můj Bůh je stále s námi, všechno zlé přemění. Spokojí se naše, pokoj dá. Až dobrý Bůh je stále s námi, všechno zlé přemáhá. Mezi námi mír a lásku rozdává. S láskou, o s láskou, sám Ježíš jde k nám. S láskou, o s láskou, sám Ježíš jde k nám. Jiná brány řekni změní, všechno zlať přemáhá. Když tam slní smutku utírá. Nejhezně a temných stínů přichází a soudí nás. Vidím jménu nový život začíná. S láskou, o s láskou, krev Ježíše Krista, moc Ducha Svatého, zastavuj ty plány temnoty, jméně Ježíš. S láskou, o s láskou,
sám Ježíš jde k nám. Láskou a s láskou každej nečistej duch, já ti říkám, vyjdi ven. Meni Ježíko! Mám s láskou, o s láskou, sám Ježíš jde k nám. Amen, haleluja, Ježíš je Pán. And healed our disease. He is the Lord, our healer. Lord, you sent him. Alleluia, slava tobě, Pane. Na svým si k nám sestoupil. A z lásky své si nás vykoupil, smrtí svou si nezachránil, hříchy opustil a krví očistil. Jen si mě naplnil a svým slovem uzdravil. Ježíši buď, já chci ti říct, ráda tě mám. Víc, chci tě víc znát a život svůj za tvůj dát. Chci tě znát, chci tě víc znát, ráda tě mám, ráda tě mám, ráda tě mám, Ježíši ty jsi nádherný, lidi svý, jsi k nám sestoupil a z lásky své jsi mě vykoupil. Smrtí svou jsi mě zachránil, své tichy odpustil a svní očistil. Svým duchem si mě naplnil a slovem uzdravil. Ježíši můj, já chci ti říct, ráda tě mám. Chci tě víc znát a život svůj za tvůj dát. Chci tě znát, chci tě víc znát, ráda tě mám, Ježíši nádherný, ráda tě mám, ráda tě mám, Ježíši můj. Haleluja, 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 jsi za tvůj dát, jsi tě znám. Chci tě víc znát, život svůj chci za tvůj dát. Chci tě znát, chci tě víc znát,
Ježíši můj. Aleluja. Ježíš je Pán. Aleluja. Děkuju rodině za trpělivost, že to vydrží tady. Aleluja. Pane, požehnej moje rodinu, že to tady tak snáší. Žehnám jim v jméně Ježíš. Slávám na ně dobro a požehnání, Bože. Vypíti. Že můžu tě tady chválit a uctívat. Aleluja. Aleluja, sláva. Budeme dál chválit a uctívat. Aleluja, ty jsi za nás vylel svou krev, Pane. Aleluja, sláva tobě, Pane. Amen. Na věky, aleluja. To ty jsi, Pane, za mě vylel svou krev. To ty jsi, Pane, zapomněl na svůj hněv. To ty jsi, Pane, za mě umíral. Amen, aleluja. To ty jsi, Pane, mě slzy utíral. To ty jsi, Pane, potom uslyšel mé volání. To ty jsi, Pane, potom vyslyšel mé pokání. To ty jsi, Pane, potom na lidské řeči nic nedal. Stačilo, když jsem tě hledal. Stačilo, když jsem tě hledal. Tvou tvář. A když jsem hledal tvoji tvář. Když jsem hledal tvoji tvář. A tvoji lásku, Ježíši. Aleluja, aleluja, když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši. To já jsem, Pane, tam pod tím křížem stál. To jsem byl já, Pane, co jsem s Pilátem tě křižoval. To jsem byl já, Ježíši, jsem Piláty tě tam poplival. To jsem byl já, Pane, pod tím křížem stál. A ty jsi přesto potom vyslyšel mé volání. A ty jsi přesto potom vyslyšel mé pokání. A ty jsi přesto potom na lidské řeči nic nedal. Stačilo, když jsem tě hledal. Stačilo, když jsem tě hledal. Tvou tvář. A když jsem hledal tvoji tvář. Když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši, aleluja, aleluja. Když jsem hledal tvoji tvář a tvoji lásku, Ježíši, to já si, Pane, vylel svou krev. Amen. Ty jsi za mě vylel svou krev. Amen. Děkujeme ti za tvou krev, která byla prolitá. Amen. Ale měl něco rychlého. Dáme si něco rychlého. Lord, you sent your word.
and we healed my disease. To je pro někoho z vás, co vám líbí. Duch Boží chce dneska odměnit, tak chce vám žehnat. Chci, abyste byli požehnaní z toho. Duchu svatý, ty nás tak všechny miluješ. Haleluja. Haleluja, děkuji ti, Pane, že můžeme žehnat, Pane. Děkuji ti za to, že můžu žehnat každý den. Já mám z toho radost, Pane. Haleluja, použij si mě dál, Pane, jako svůj nástroj požehnání, jako svůj nástroj lásky, Pane. Haleluja, ať si můžeš dotknout lidí, Pane, který to potřebují, který jsou zranění taky a strápení, Pane, který nemají východiska, ale ty jsi, Pane, láska. Haleluja. Děkuji ti, Pane, za všechno utrpení, za všechny bolesti, za všechno strápení, které jsem musela projít, Bože, abych mohla pomoct lidem. Jsi dobrý, Ježíš. Děkuji ti, Bože, za to. O, Pane, děkuji ti, Ježíš. Jsem ti tak vděčná, Pane. Nasítím postup krám, Bych Duch Svatý na nás. Čakáme tě s úctěvaním. Ty jsi Bůh, který nás láskou sítíš. Co tvojí náručka ochrana před nebezpečí. Ty jsi ten, který nás lásku sítí. Děkuji ti, Pane. Je nebo mě, to mě vymá. Amen. Aleluja. Za tu chvíli prosím, buď blízko k Ježíši, ty jsi tak dobrý. O, můj Pane, nikdo není jako ty. Postup k nám, Bůh Duch Svatý na nás. Čekáme tě s úctěvaním, ty jsi ten, který nás lásku sítí. Nežije do tvojho náruča, on za nás pred nebezpečím. Ty jsi ten, který nás lásku sítí. Pane, já se modlím, abys nás ochránil, Pane, před každým zlem. Před každým zlýma lidma, Pane, před každou zlou situací. Prosím tě, ochraň nás od zlého, Pane. Na Pane tak, čekáme tě s chválou, s úctěvaním. Tvoje sláva. Pane, já žehnám všem, který jdou proti mně, Pane. Já žehnám všem ve jménu Ježíš, který mě proklínají, Pane. Který mě pomlouvají, který mě kritizují, Pane. Já jim žehnám v jméně Ježíša, svolávám na ně dobrá požehnání, Pane. Dej jim milost ku pokání a napravení cesty, Pane. Otevřím oči, Pane. Haleluja. Haleluja. Prosím tě, smiluj se nad nima, Pane. Prosím tě za to, Ježíši. Postup k nám, Duchu Svatý na nás.
srdců vzněvaní. Ty jsi ten, který nás lásku sítí. Pane, odpustím, oni neví, co činí, Otče. Haleluja, jak jsem modlil. Tvůj syn Ježíš, Otče, odpustím, oni neví, co činí. Já se tak modlím, Pane, oni neví, co činí, odpustím je. Otče nebeský, děkuji ti za to. Dej jim milostku pokání, napravení cesty, Pane. Žehnám ti v jméně Ježíš, moje drahá sestřičko. Haleluja, hlavně kvůli tobě to natáčím. Haleluja, děkuji ti za tvoji lásku, za tvoji podporu, za tvoje modlitby. Bůh ti moc žehne, ať se tě dotkne. Jméně Ježíš, haleluja. Děkuji ti, Pane, za tuto drahou sestru, která do mě vlila tolik přízně a lásky, Pane. Děkuji ti, Bože. Ty jsi tak dobrý, Bože. Děkuji ti, Pane. Děkuji ti, Ježíš. Oborce, nač kuce, Pane, prosím. Smiluj se, Ježíš. To bude drahý Ježíš. Děkuji ti za všechno, co děláš, Ježíš. Děkuji ti, Duchu svatý, děkuji ti, Duchu. Nádherný Duchu svatý. Nanechám tě právě, Duchu svatý. Tužím se vrátit,
Jediný ty, kde jsi jediný ty. Pro ty z vás, který jste odešli od Boha, haleluja. Kde jsi jediný ty? Pán říká, nezarmucuj mého ducha. Kdo ničí chrám, toho Bůh zničí. Říká Bůh, pokud s tím nepřestanou někteří, že pohne svít sem. Stále ještě vyčkává Bůh, ale pokud budete v tom stále pokračovat, Bůh pohne svít sem. Nezarmucujte Ducha Svatého, nenapadejte Ducha Svatého. Koho se to týká, samozřejmě to není pro vás všechny. Oni, vy to víte, kdo. Ty jsi jedině ty, Ježíši, a tohle to je právě chváli. Ty jsi jedině ty, jsi jedině ty, Ježíš. Kde jsi jedině ty, a kde jsi jedině ty, Ježíš. Jsem můj pán, jsi láska má, jsi můj pán, jsi má láska, jsem využil, jsi jen.